Klatovech Chlubech jsou k prodeji nové byty v novostavbě tohoto bytového designového domu. Pojďte se na ně se mnou podívat. Byt číslo 8 se nachází v prvním patře, je o dispozici 3+KK a celkové ploše 101,4 metrů čtverečních. V bytě jsou dvě koupelny s WC a součástí bytu jsou i dva pěkné prostorné balkóny. Byt je v současné době ve stádiu shell and core, takže budoucí majitel si může zvolit design zárubní, dveří a podlah. Byt je vytápěn podlahovým vytápěním a za příplatek lze zajistit i přípravu na klimatizaci. Bytový dům i samotný byt jsou vystavěny ve vysokém standardu. Luxusní sanita značky Loifen, izolační trojskla, venkovní žaluzie s elektronickým ovládáním. Pokud byste rádi bydleli v novém designovém bytě, zavolejte mi. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto bytu. Rád se tady s vámi potkám na prohlídce.